Honzo, prosím tě, jdu pozdě, nebo už se sklízí, jak to vypadá? Úplně přesně, protože budeme dělat zkoušku, jak brambory vypadají. Tak je to dobrý. Přátelé, dneska jsem to neprošvih, vy to vlastně nevíte, protože většinou je to mimo záběr, když jezdím pozdě, ale dneska jdu včas. Honzo, budeme dělat zkoušku, jak brambory vypadají. Ty, když jsi teď přicházel, jak viděli diváci v záběru, tak jsi na tě bramborové prohlížel. Proč? Prohlížel jsem je z toho důvodu, že v tuto dobu normálně by zde hrozila plíseň bramborová. Vzhledem k tomu, že letos máme extrémní sucho, deště prakticky nejsou, takže ovlhčení listů tady není, takže plíseň bramborová letos tady nestraší. To, že nám tady teď některé ty natě, respektive lístky na těch natích žloutnou a místy zasychají, to tady není plíseň. To je co? To plíseň není, to je příznak letošního extrémního sucha, protože na jaře jsme sice sem nemohli dlouho stoupit, bylo zde mokro a od té doby prakticky pořádně nezapršelo, takže ty brambory opravdu tu vodu neměly. Co to pro brambory znamená? No, znamená to, že ty hlízy nebudou tak narostlé. My zde máme odrůdu bernina, což je odrůda poloraná. Takže v tuto dobu budeme dělat zkoušku, jak hlízy vypadají. No a dokud na těch budou zelené, tak je ještě necháme. Počkáme, až to opravdu začnou schnout a pak teprve přistoupíme k vyhorávání. A je zde ovšem i druhé riziko, kdyby začalo pršet, tak může dojít k takzvanému zmlazení. To znamená, že se začnou vytvářet nové malé brambůrky na stolonech v půdě. Ty hlízy, které tam jsou, již neporostou, ale síla půjde vlastně do tvorby těch nových brambůrek. To znamená, že ta rostlina by se připravovala na něco, co my vlastně vůbec nepotřebujeme, aby se na to připravovala, protože cílem je sklidit. Teď kopneme a podíváme se, a co bychom měli najít a co bychom naopak třeba najít neměli pod tou zemí. No tak já předpokládám, že tam najdeme hlízy, které budou již té velikosti, že se dají konzumovat. A vzhledem k tomu, že je sucho, měly by být krásně čisté, žluté, takže nádherné brambory a určitě budou výborné. Je tam nějaké riziko, co bychom tam jako mohli najít špatného? Já nepředpokládám nic špatného, takže můžeme klidně do toho kopnout. No dobře, tak já z něj prostě nic špatného dneska nevytáhnu. Jdeme kopat. Honzo, já teda musím říct, já jsem tady čekal pingpongový míčky, oni docela slušný tenisáky občas. Já si myslím, že než dojde ke sklizni, že tu budou opravdu velice pěkné brambory. No, takže tady se máme na co těšit. Jak to ale vypadá za plotem, kde hospodaří především Lída? Uvidíme. Lído, my jsme s Honzou vykopali vzadu na poli brambory pokusné a ukázalo se, že nám to tam pěkně roste. Jak to jde tady? Ale celkem jo, i když vody je málo samozřejmě, ale přeci jenom rajčatům se poměrně daří. To víš, jakou jsme měli metodu výsadby, kolmo pěkně, takže ty si jdou za vodou. Spousta vody a kolmo. Ano, za zbytkovou vodou. No, co se týká další zeleniny, tak samozřejmě okurky už sklízím, melounům se taky poměrně daří, lilkům se daří, paprikám. Já bych řekla, že to celkem jde na tu bídu. Už tady mám úseky, kde je sklizený salát, kde je sklizený česnek, kde jsem sklidila cibuli. A začíná se objevovat čím dál víc plevelů, protože plevel je méně náročný než ty kulturní rostliny. Počkej, Lído, tak já tě zastavím, no to přesně není problém, jak to vyplejem, ne, teda vypleješ, tak jsem to chtěl říct. Ale to taky, že jo, samozřejmě, ale já bych spíš volila tu lepší variantu. Ano. A to je vyset zelené hnojení. To je vlastně doplnění organické hmoty na podzim do půdy, do záhonu. A teď v tuto dobu můžeme klidně začít s výsevem plodin, které se pro tyhle účely hodí. Takže můžeme směsky. Řepku s hořčicí, samotnou řepku, samotnou hořčici, svazenku. Můžeme použít pelušku a dokonce i hluskoobelnou směsku, což je hrách, peluška a oves. A tu mám já nejradši a ještě k tomu přidávám právě něco z toho drobnějšího osiva, ať už je to třeba ta hořčice nebo hořčice s řepkou.
vysejeme, zapravíme trošičku do půdy, no a čekáme, až to vyroste. Směs na zelené hnojení a vlastně celý postup je jasný, za chviličku si to ukážeme. Co se nicméně dělá s dalšími rostlinami, s kterými jsme tady začínali? Ty jsi zmínila rajčata. Ty se předpokládám dál zaštipují, přivazují, nebo jak to je? No jasně, tak i tady v těch rajčatech musíme dbát na to, aby ten plevel tam nebujel, aby nám neodebíral zbytečně vláhu. Takže mezi rajčaty se bude kypřit. No a samozřejmě postupujeme dál, to znamená vyštipujeme, vyvazujeme a posléze v době, kdy budeme sklízet ty naše brambory, tak budeme už i rostliny zaštipovat. No, tak to se těším, protože to znamená, že budeme i hodně sklízet. Lído, ještě jedna věc mě napadá, to, že na zahrádkách rostou dýně. To je asi taková klasika, to, že se najde někde nějaká ta cuketa, okurka i ta rajčata, to není nic zvláštního. Ale meloun. Meloun mi pořád připadá jako taková exotická tropická rostlina. Jak se jim daří tady u nás? Daří se jim. Sice byly léta v minulosti, kdy jsem vůbec neuvažovalo, že tady v Podkrkonoší by se mohl dělat melouny. Ale nádherně to jde, musíš jim akorát udělat podmínky, to znamená dostatečně výživnou zem. No a pokud možno vodu a pak už to jde úplně samo. A co se týká těch dýní, tak tady bych určitě doporučila Hokkaido, ale keřové Hokkaido. To se kilometry neplazí, jak jsme zvyklí, a vytváří vlastně už ve středu nebo ve prostředku té rostliny vytváří celou řadu plodů a už teď jsou ke sklizni. Dobře, takže jdeme plít, jdeme sít zelené hnojivo a já si v hlavě nechám myšlenku, že jsem letos doma vysadil úplně špatné Hokkaido. No nic, jdeme na to. Tak jo.